Máme tady další bonusový Fortnite videjko, ve kterém jsem poprvé pořádně zkoušel v Zero Buildech mytickou kombatku a je to dost broken. Schválně mi dejte vědět dolů do komentářů, jakou brokovnici preferujete do Zero Buildu, nebo jestli vůbec hrajete brokovnici do Zero Buildu, a jenom se už plně usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu, pokud chcete podpořit, kotalkan podtřítko, první kres dole pod videem a jdeme na to. Ty kráso, co si děláš srandu? Nejtrapnější start. Plně. Ty kráso, oni sem padají lidi. Lidi už vědí, že tohle je top lokace. Tak já se to trošku musím tady obhájit, protože tohle je můj drop spot. Ty kráso, co to bylo za týpečka, vůbec jsem ho neviděl. Já mám nula ping, ale přijde mi, že je takovej delay. Já ji nenechám utíct. Trapáček. Ne! Kámo, to je hrozný ten autopřebíjecí bug. To je ještě, že byla tak špatná. Kámo, to musí opravit, protože to je extrémně otravný. Já nevím, jestli chci tu kombatku, jako. Nepřijde mi ta kombatka tak dobrá, jako prostě Peacekeeper brokovnice. Já vám nevím, no, já mám z té kombatky strašně smíšený pocit. Mi tady takhle připravil auto, jo? Ve stream snipujte mě. I když jste friendly, tak to nedělejte. No jsem zvědavý na Zero Buildy. Jo, ta tureta mi teď přišla strašně nepřesná. Doufám, že neudělali nějaký secret nerf turet. Přesně takhle očekávám, že to bude, že ze dne na den extrémním způsobem nerfnou auta a bude těžký se s nima trefovat. Třeba. Nebo budou mít pomalej fire rate. Úplně to zkazí. Takhle jsou ty auta perfektní. Zespasal. Kámo, ty rukavice jsou nejhorší. Prdkuše, rukavice. V těch Zero Buildech, kámo, ono nemá smysl hrát SMGčko. Ono nejde trefit toho týpka, který používá ty rukavice. Oni to nerfnou stejným způsobem jak katanu, protože katanou jste třeba taky například prolítávali vždycky do boxu. Tuším, že to bylo 11 metrů nebo něco takového. Z tohle prolítnete z 15 metrů, ale dává to brutální bomby. Jako katany nebyly až tak dobrý, jako ty rukavice, si myslím. A ta kombatka střílela, já bych ji chtěl. Mytický variantě. Jinak já nevím, jaký zbraní chci hrát. Já třeba, když najdu mytickou kombatku, mytickýho Peacekeepera a mytickýho Jakra, tak já nevím, jakou brokovnici bych chtěl hrát. Ale v těch Zero Buildech bych přemýšlel asi nad kombatkou, anebo Jakrem. To bych musel mít bunkry. Do buildu přemýšlím, že Peacekeeper kvůli tomu, že dává bomby do staveb, ale zas ten Jakr, kámo, ten Jakr je univerzální, že ho můžete hrát tam i tam. Já fakt nevím, co hrát. Chyba bez zdravím. Yes, hele, přesný datum toho finále bude 1.6. přibližně v 11:30 v jednu. Je to sobota, předpokládám, že sobotu bude mít, doufám, většina čas. Hej, teď si to uvědomu, to vypadá trošku jak Hammer. To bude dělat pravděpodobně ta barva, jako, ale jenom. Au. Chápete, že oni kempí furt toho bose? Jeden tam je dole, druhý tam je nahoře a nic nedělají. Já vím, že ten boss je hodně dobrý, OP, že to asi jako lidi chtějí, ale to je docela pěkně trapný. Aha, Chápete, že on kempil tady u garáže, protože chce asi auto? To je blbost.
Kámo, ani ten boss neměl šanci. Fuj, co to je za jídlo tady? Docela ňamina. Hej, on nemůže prostřelit to auto, když je v garáži. Darmo žrout. Tyhle auta jsou v podstatě úplně stejný, no. Oni jsou kompletně stejný, jenom tohle je růžový. Takhle vypadá. A tohle, to je červený. Ale vypadá úplně kompletně stejně, no. Takže jsou dva sportáci komplet stejný, jedna ku jedný. A potom je jedno SUVčko. Ty sportáci mi přijdou lepší, abych pravdu řekl. Tohle tady nenechám. Ukaž, jak to střílí tohle. Ty krása, to bude nesmysl. Já chci vyzkoušet mytickou kombatku ještě, no. To si děláš srandu. Já jsem si nechal ukrát auto. A proto je automatický zamykání. Kvůli takovýmhle věcem. Kdyby to šlo, tak si prostě zamknu. Co jako týpeček chtěl tady s korunkou? Si říkal, doufám, že na mě přijede někdo a bude mě fajtit. Nemá šanci se bránit. Ty kráso. Hej, oni hrajou ve dvou, nebo tam byl bot? Rychle nahoru! Tam se nedostaneš, co? Trapáčku. Byl tam bot? Nebo jsou ve dvou! Oni hráli ve dvou! Kapi, že týmujou? No, oni netýmovali, zabili se, no. Ty turety, co to je? Nervy, ale baví mě to. Hej, ta loď mě baví takhle, jak si jí můžete vyšplhávat. Kuku. Co to bylo za skin? Ty kráso, tak teď mě podržela kombatka. Ale musel jsem to narvat přímo do obličeje. Jde. Tady je. Já mám to úplně jiný gameplay bez auta. Já jsem se normálně naučil teď za ty dva dny hrát auta jenom. Tak pojď, frajere s kombatkou, megalodone. Kde seš, kam jdeš, ty blázne? Ty kráso. Já bych se zbláznil, kdyby mi dal vypínáka. Kámo, ta kombatka bude top do Zero Buildu. On se asi strašně bál, proto nechtěl fightit. Mám nápad, vyhraj hru bez aut. To bude nová challenge, no, protože většina lidí píše vyhraj hru jenom s autem. Nice, přesně kvůli tomuhle si myslím, že ta kombatka bude super a zároveň ona extrémně rychle přebíjí. Kámo, do těch Zero Buildů si myslím, že kombatka bude S-tier. Ale musíte hrát na rozumnou vzdálenost. Mně úplně líto odstrkávat toho Jakra, ale věřím, že Jakr normálně bude ještě víc kontestit jak tenhle boss. No tak pojď ty frajere. Pojď ne. Já si myslím, že takhle mi asi úplně neujedeš, hele. Ty kráso, ale málem mu to vyšlo. Tenhle fight turret bude zajímavý pak. To je nesmysl! Ten byl pěkně otravnej, tenhle darmožrout. Ty kráso, co to má za to, za movement, typeček? Pojď sem. Aha, no tak kámo, on prostě radši umře na stormu. Čus.
Hodně dobrý. Tak to je docela sluníčkovej play. Týpek instantně rage quitnul. No tak prej hrajem bez auta. Nevadí, vyzkouším aspoň kombatku. Tak pojď, frajere. A jestli se vrátí pro to auto a eliminuje mě mým vlastním autem, tak se zblázním. Budu strašně smutný. Bude NPCčko si myslím, ne? On už by mě fajtil. Yikes. Není to NPCčko. Jo, kombatka je dobrá. Kombatka je hodně dobrá. 10 z 10 sezóna. Fakt mě to baví. Fakt mě to baví. Chápu, že pro někoho můžou být otravný ty auta, ale o tom je Fortnite. Abyste se pořád učili novým věcem, abyste se přizpůsobovali a aby měli šanci vyhrávat i dědové, jako jsem já. Já to schvaluju. Dámy a pánové, dejte like, odběr se zvonečkem. Jak jistě víte, můj kód je Alkan pod třídku, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.